Ahoj, já jsem Zdeněk z tenisového blogu. Je o mě známo, že značka Wilson je má oblíbená. Její produkty mě provází v podstatě skoro celý tenisový život, takže už hodně dlouho. A nedám na ně dopustit. I když na druhou stranu, před pár dny jsem dělal video recenzi na tenisové boty Wilson Chaos 3.0 a ty nedopadly úplně nejlépe. Odkaz na video najdete určitě v profilu. Značka Wilson občas představí nějakou limitovanou edici. Například můj bag, který občas vydáte na příspěvcích na Facebooku nebo na Instagramu, je z podobné kolekce, což byla ke stoletům Wilsonu. Ten bag už se rozpadá, ale vypadá opravdu výjimečně. A právě letos Wilson představil další podobnou limitovanou edici a ta je k příležitosti Roland Garros. To se výjimečně letos nekoná na přelomu jara a léta, jak tomu bývá obvykle, ale začíná právě teď. Ale buďme rádi, že vůbec se bude hrát. No a právě k tomuto turnaji připravil sadu produktů, které mě hodně zaujaly. Nemám rád dělat recenze nebo videa, články na něco, co jsem nevyzkoušel, ale tato řada nebo aspoň některé produkty z nich mě opravdu zaujaly, některé jsem i sám vyzkoušel a dokonce používám i dál, a tak bych je rád představil i vám. Mezi těmito produkty je například raketa Wilson Blade 98 s pletením 16-19. Je to v podstatě úplně standardní verze, jenom má jiný design a podle mě celku povedený. V nabídce je i Wilson Clash ve stejném designu. Dále představil Wilson ve spolupráci s Luxilonem výplet Duo Power. Je to vlastně kombinace dvou výpletů a je to dokonce vidět, že vlastně každý má i jinou barvu. A ten výplet jsem zkoušel na jaře, opravdu výborný výplet. Trošičku dražší, ale za to vyzkoušení, za ten pocit rozhodně stojí. Dále tu jsou tenisáky, které jsou ovšem trošku něco jiného. Ty opravdu Wilson letos představil jako novinku a je to oficiální balon French Open. My jsme je testovali v rámci testu tenisáku pro sportobchod, kde jsme měli tenisáky různých značek a porovnávali jsme je. A právě tyto tenisáky jsem dal na první místo. Obvykle vychvaluju Technifiber X1, které jsou opravdu skvělé a nedá na ně dopustit. Ale tyto Wilson Roland Garros jsou minimálně stejně dobré. Dále je v nabídce celá řada batohů a bagů, opět s designem Roland Garros a logem Roland Garros. Jedna řada je taková domodrá s hnědými prvky. Tady vidíme batoh, který je opravdu moc hezky provedený. Designově vypadá opravdu zajímavě. No ale asi nejvíc mě z celé kolekce zaujala ta část, která je v tomto hnědém designu, zejména tento bag, který vypadá opravdu luxusně. I ten materiál je takový pevnější, bytelnější. Vyhráli si s detailama, takže opravdu po dlouhé době opravdu zajímavý a hezký bag od Wilsonu. Uvnitř vlastně jedna komora na tenisové rakety a druhá například na oblečení. Takový zajímavý design, kde jsou, asi z dálky to vypadá jako tečky, ale jsou to loga Wilsonu a Roland Garros. Právě tady někoho asi zastřelili, já to doufám nejsem. Takže tyto produkty opravdu vyčnívají z té šedí a nudy, kterou poslední roky Wilson předvádí. Mě opravdu zaujaly, ty tenisáky mě hodně zaujaly, používám je vlastně i dál. A tímto i chci poděkovat sportobchodu za zapůjčení těchto produktů. A pokud se vám líbí, tak právě tam je i můžete koupit. Další kousky z této kolekce najdete v článku, který jsem připravil a publikoval na našem blogu, odkaz najdete dole pod videem. A pokud se vám video líbilo, tak ho lajkujte, sdílejte, sledujte náš kanál, blog, Facebook a Instagram. Čau.